Čau lidi, já jsem Empuf a chtěl bych vás přivítat u druhého videa, kde budeme skákat parkour s Michalem z kanálu Michal a Libor. Čus! A ty traktoři tady musí jezdit furt a budeme jakoby tady skákat parkour. Otoč se. Tamhle přes to zábradly A ještě přes tu zeď. a přes tu zeď budeme skákat parkour, tak já to teď střihnu a dám vám to semka. OK, tak my jdeme skákat parkour, neboli s Empufem. Že jo, já si sem dám mobil. Tak můžeš jako první. Pojď nějaký triček. Teď já. Já bych zkusila chtět, co? Já vám ukážu můj speciálit. To nebylo, tohle není ono. Tohle je moje specialita. Mě asi nevidíte, ale tohle je moje specialita. To se bojím. To je můj special trick. To dál. A my už jakoby s Michalem skáčeme půl roku parkour. A zatím jsem jenom byl u jeho kanále, jakože jsem s ním točil. Ještě s Liborem jsme tam byli. No. Libor právě, že odjel jakoby k babičce. Doufám, že jste viděli to, jak Marek běžel v trenkách na mém kanále. Michal a Libor. Určitě se koukněte. Určitě. Máme 48 subs, takže určitě nám dejte odběr, ať můžeme mít těch 50 a udělat ten slíbený speciál. Tak. Ještě bychom chtěli pade, to je náš speciál a Jak jsou tady vyskládaný ty 2 odběry a pade. Speciál. Jak jsou vyskládaný flašky potom na konci ukážeme. A prázdný, jo? Nejsou tam si dám taky. Je to trošku vypustí. A teď budeme na hřiště. Ještě chvíli dál, jo? A potom jsme chtěli třeba na hřiště. Tam jsme taky něco ukázali. Jo, tak ještě dáme třeba 3-4 minuty tady a můžeme jít na hřiště. A to se měší. To se měší, Marku, jo? Což po pár centiáků. Umějete jako Libor. A přeskočíte takový kongem. Do parku. Zkus tohle. A po pár lajcích bychom dal ještě hor challenge. Tady s Michalem. Jo. A možná, že jsem si pozval i Libora. Teď jsem přijelo auto, tak My budeme asi A nebo ne, my to asi střihneme. Jo. Jo, auto jede zpátky, tak dobrý, jdeme ještě skákat. Ne, nejde. Ne.
Takže střih. Tak jede nebo ne? Jo, dobrý, jede. Tak zkusím. Najít si ho. Konečně ho umíš. Jo. Prčit. Vypad. Předej. Já jsem si teď málem. Tamhle. Těsně. Nenaražím prdele. Že jo? Možná, že když už je napište. To bude další video, ne? Jo. My tohle natočíme asi hned potom, co? Já si dám ještě drop. Taky. Jo. Co to bylo za to? Už to asi ukončíme, ne? Jo. Okay, takže se rozluč. K tomu videu by to asi byl konec. A čus. Čus. Jo, my to musíme takhle blbě ukončovat, protože Marek nemůže mít takovýto selfie točení. Takže čus. A to potom střihnu.